zpívej. Tak zpívej. Pojď sem, Moni, pojď sem. Ne, to kamera. Anatomickou fotku. Anatomickou. To je takový, hej, víš co? Hej, Tohle je naše večeře. koukej. Tohle je Terka, naše plázná Terka. Koukej, hej. Tady to je Donda, která se líčí u zrcadla v koupelně. Tady je náš táta v nočním košili a tepláka. To neumím takové. A slíká se hustě. A to je na půlpek jako. Tady je Matouš, který zírá na sebe. Olíčku, ahoj, zahávy, ahoj. A tady nám mává Mareček, ahoj. Čekám na taxu, ale dám si to ještě. A tady se líbají moje maminka s tatínkem, no to je úžasné. No to je geniálné, no a ještě Hele, nežijeme. nebudeš tam mít žádný místo už, to vypni, to blbne. Holky, co to je?